Přátelé, jdeme do finále, protože jsou před námi dvě hlavní kategorie. Začínáme tedy házenkářskou sezony 2021-2022 a musíme říct, že bylo z čeho vybírat, protože ženská reprezentace hrála na mistrovství světa a zároveň několik hráček prožilo mimořádně úspěšnou klubovou sezonu, Honzo. Je to tak, máme tady vítězky Evropské ligy, máme tu vítězky ligy mistry, navíc s osobními oceněními, individuálními. Takže skutečně tato sezóna nabídla v kategorii házenkářky roku velice napínavý a vyrovnaný souboj. Ano, je možná letos pravda, že nepřišel výrazný reprezentační úspěch, ale podle mě to, alespoň co se týká reklamy a vzkazu směrem ke sportovní fanouškovské komunitě, tak to vyrovnaly ty klubové úspěchy Liga mistryň, Evropská liga a mistrovské tituly. Takže pojďme se podívat, jak se házenkářky v loňské sezóně poskládaly. První místo v kategorii házenkářská sezóny si odnáší Veronika Malá. Levé křídlo a jedna z opor české reprezentace se připomněla už na mistrovství světa ve Španělsku, kde si v duelu proti Kongu dovolila velmi stylové zakončení rychlého protiútoku. Mnohem více se ale dostala do povědomí sportovních fanoušků fantastickým ročníkem v německém Bietigheimu. Ten proletěl domácí ligu bez jediné porážky, ovládl Final Four německého poháru a co více, připsal si zlato v evropské lize. Jedná se proto o suverénně nejúspěšnější sezónu celku z jeho západu Německa a stejně tak o dosud nejlepší ročník v kariéře Veroniky Malé, která získala ocenění házenkářská sezóny. Ahoj, zdravím všechny diváky a příznivce házené. Jsem velice ráda, že k vám dnes mohu alespoň touto formou mluvit a převzít toto ocenění. Tato sezóna pro mě byla výjimečná a jednoznačně ji můžu označit jako nejúspěšnější sezónu v mé dosavadní kariéře. Vyhrát všechny ty trofeje a být platnou hráčkou týmu a vlastně sdílet všechny ty momenty s vámi bylo pro mě opravdu speciální. A tak bych chtěla poděkovat rodině, příteli, přátelům za podporu. Mým spoluhráčkám a trenérům v Bietigheimu, kteří mi vytváří příjemné prostředí, kde se můžu každý den zlepšovat. Honzovi Milfajtovi za mentální coaching, mému manažerovi Gerhardovi. A mé poděkování míří také za spoluhráčkami do reprezentace a celému realizačnímu týmu. A věřím, že ty největší úspěchy nás ještě čekají. Českému svazu házené za to, že se snaží pro náš sport dělat jen to nejlepší. A rozhodně poděkovat vám všem, kteří pro mě v anketě házenkářka sezóny hlasovali. A věřím, že se vám moje hra bude líbit i dál. Ještě jednou díky moc a mějte se. Ahoj. Gratulace pro Veroniku Malou, podle mě naprosto zasloužené ocenění za tu snovou sezonu, kterou prožila. 4 trofeje a zejména, musím úplně upřímně Honzo říct, je to jedna z mála házenkářek, jejíž akrobatické a atletické kousky mě opravdu jako zvedají ze sedačky. Ale myslím si, že se to, ta tvá slova o tom, že to bylo zcela zasloužené vítězství, ta by mohla vzbudit vášnivou diskuzi, protože Markéta Jeřábková zakončila tuto sezonu z pozice nejúžitečnější hráčky Final Four ligy mistryň a s premiérovým ziskem trofeje v reprezentaci to tajní stálo střelecky. Každopádně je vidět, že i ženská reprezentace přesto, že se jí nepodařilo postoupit na vrcholnou akci příští sezóny, má co nabídnout a po té individuální stránce jsou naše házenkářky top. Ano, Veronika Malá je prostě raketěčka a gratulujeme jí k jejímu vítězství v anketě házenkářka sezony.